Čau lidi, vítám vás dneska u hry s názvem To nebo to. Už něco takového jsme hráli v Robloxu, akorát, že v tom Robloxu, tak tam jsem musel bojovat, tady si můžeme vybírat. Vzhledem k tomu, že to začínáme nově, tak tady nemůžeme úplně moc dělat. A začneme daily life, což je jakoby denní život prostě. Tady jsou nějaké informace, které potřebujeme. Takže be dumb and happy on intelligent and miserable. Jestli jakože být blbej nebo šťastný, jo. Já vám přečtu, jakoby pokusím se to přeložit a pak se k tomu něco řeknu a... Takže buď bych byl blbej, ale šťastný, nebo inteligentní, ale jakože asi nešťastný. Hele, já jsem blbej, já moc šťastný nejsem, ale jsem nezároveň, takže asi blbej, ale hloupej. Takže tak, jdeme dále. Aby se lidi dělali prdel svých srandu svého oblečení, anebo z mých vlasů, že se dělají prdel z mých vlasů, takže asi z mých vlasů. Takže tak. Život bez elektroniky nebo bez friend? Samozřejmě bez elektroniky, protože já jsem velice přátelská osoba, takže já ti říkám, kdyby byl to takový ten životní sen, že máš jeden dům a kolem sebe bydlí tví nejlepší přátelé, protože vždycky takže ti nejlepší lidi bydlí úplně nejdál, tak já si myslím, že by byl spokojený. Pak je tady pokaždé něco ztratit, nebo někde mít kapsu nebo tašku, ale asi bych něco ztratil, protože já furt něco ztrácím. Takže takhle. Nebýt nikdy, jakože nemít možnost opustit tvůj stát, kde bydlíš, anebo neumět řídit. Hele, to je jakoby složitý, no, protože když neumíš řídit, tak se vydáš do háje, ale když zase toto, tak nemůžeš líbnout country, no, taková Česká republika, to mi nestačí, no. Hele, to je těžký, ty. Já si to takhle, tady to můžem skipnout, ale já to skipovat nechci, ale. Já bych asi neřídil, já bych jezdil vlakem a takhle. No. Takže, co bys radši? Dostat $10 po každé, co budeš na Facebook, nebo $5000 po každé, když se pobliješ na veřejnosti. Kámo, já bych prodělal, protože já Facebook nemám, je to za mě debilovina a nepoužívám ho. Takže já bych se asi pobil na veřejnosti. Kdybych někomu přišel, nabil mu do chýba. Šul to prachy. To je business, ale tak jdeme dál. Brokoli, co zmrzlinu, ty jak tohle můžeš, anebo masové kukísky. Kamo, tak teď jste mi zkazili moje dětství a zkazili jste mi chuče, vy dementi. Hele, já nevím, ty brokolišen, fuj. Já bych si asi dal ty masovo flovert, takže masovo floveret, takže asi vole masovo moukový, já bych dal masovo moukový cookie, ty nevím, ale have the room always be mít tam vole 110 stupňů Fahrenheita jakože v bytě, anebo tam mít zimu. Hele, já si jdu vyhledat, kolik je 110 stupňů Fahrenheita. A 10 stupňů Fahrenheita. No, ukáž, vole. No, kolik to je? Semka na převody. Souhlasím. Si dáme Fahrenheit, tady si dáme toto. Dáme si 110. To je 43 stupňů. Ty vogo, no 43 stupňů, ale já mám docela rád tepličko, ale no, to je hodně těžký, to je 43 stupňů. To je někdy tak v létě. Hele, asi bych tam měl zimu, ty vesel, abych se podeku a dal si toto. Jdeme dál. Co bys radši? Měl perfektní život na hranicích, anebo an active life in the city? Jakoby aktivní život. Kamo, já jsem měl aktivní život na
hranicích, ve městě na hranicích, jak je to kurně možný toto. Hele, life in the, já nevím, ale peaceful, já jsem na to zvyklý, tak peaceful life. Takže toto, jsme radši být jak psychikal klumsy, nějaký klumálek psychikovej. Nevím, vole, tomu nerozumím. Gallon of ketchup, nebo 1 galon of syrer chas, asi ten ketchup, ten zabral bych se sice, ale. Jíst pouze maso, nebo jíst pouze tu zeleninu. Kam asi maso jenom, no, protože zeleninu. Ach jo, co byste da radši? Měl by teplý auto. Ale jakoby, pardon. Takže mít teplý auto, ale hroznýho strejdu, anebo ženu, a mít rozbitě auto, nebo hot husband or wife. Kalau by asi hot wife a roky. Nebo, tyhle, it's a pable of pen, že bych asi A F. Takže buď jakože říkat F bez toto, jaká má být asi Ačko, já nevím, ty vůbec nevyznám. Nemít have no one to drink with on your birthday. Nemít nikoho s kým chlastat, anebo nemít nikoho. Tak to je těžký, ale já bych se. To je těžký, no, já bych se jakoby, já nepiju, nejsem ještě nemám na to věk, ale jakoby, kdybych se pil, tak se ožeru asi spíš víc na ten nový rok. To bych se spíš na ty narozky dal nějakou limonádku. Have fingers that allow stick of barbecue sauce. Have fingers that allow stick like blue cheese. Ale jakože chutná, tak oni nechutná ani jedno, ty vole. Barbecue, já tak nevím. Ty vole. Mluvit zpíváním, anebo kámo, já bych mluvil zpíváním, protože já umím zpívat. Jo, ale songu vidím až za 50. Able to eat everything you ever wanted and have an amazing body. But everything you have ever wanted and never run off of money. Toto. Kámo, já teď tu jednu otázku přečtu totální idiot a pak budu přečítat normálně. What do you rather? Knov about the fit very well, but only have a pen as a weapon? Not knov have to fit, but have a sword. No. Kámo. Přeložím a normálně, jo. Vědět, jak bojovat, umět jakože bojovat strašně dobře, ale jedinou věc mít pen je propiska, anebo nevědět, jak bojovat, ale mít meč. Jako meč je těžké jak kráva toto, abych se asi věděl, jak toto propiskou, abych někomu tu propisku někomu narval do prdele. Tady co? Nikdy si neto underwear, nebo never wear socks again. Underwear, protože socks já nedokážu žít bez socks. Live a long time without really taking advantage of it. To nevím. Sníst si svoji snídaničku, aby dojít pozdě do práce, čceky, anebo nejít a přijet včas. Já bych se nažral a šéfa bych poslal do nejmenovaného místa. See the people as if they were naked. Read the thought of. Nevím toto. Takže být jakože čokolád tester, anebo matrac tester, kámo, já bych čokoládu stěl, kámo, na matracích, já mám 50, já. Nevím, jakože matrac tester, že bych si lehl na matrace a zlámal si záda, no to nevím, ale. Have to lick yourself clean like the cat, only take one shower per month. Kámo, lízat sebe, jakož tohle číčat, jakože, aby ses umyl, nebo prostě jednou za měsíce vysprchovat. Jak se lízal jak žába, ty vole. Nikdy nejíst svoje jídlo, oblíbené jídlo, anebo only. Kam, tak já bych dal toto, protože já mám strašně moc oblíbených jídel, já si docela potrpím na baště. Takže já bych se nažral.
Hele, co uděláš? V restauraci v Paříži nebo v 5hvězdičkovém hotelu v New Yorku. V New Yorku tam si vydělá miliardy, že se... Kam vzít si šavr, která je buď studená hodně, nebo hodně teplá. Nemít se vůbec, hele, asi studenou, no možná, no ty vole, nevím, hele. Have the chief. Máš žvíkačku, kterou najdeš pod restauračními stoly nebo tably, nebo have to feed. No, to asi radši, hele. Jdeme dál. Smát se sám sobě, nebo... Jo, jakože smát se, jakože sám sobě, nebo začít brečet před hodně lidma, kam začít brečet před hodně lidma, říkáme, no, chlapečko, ty breči, to by 5 dali, že to je magor. Se smát sobě, protože já se hodně rád směju sobě. Ale je to peanut butter or allergic to chocolate, peanut butter, já stejně peanut butter nežeru. Have chewing gum between your teeth, and mayonnaise between your... No, nevím, já se to kámo. Be the absolute best. Být asi nejlepší to toto, anebo víl. No si kámo, toto je to pochopil, že být nejlepší v něčem, co nebereš vážně, nebo to já si myslím, že když je něco baví, tak může být i dobrý. Have bubble bath, anebo stejný shower, jako bubble bath. Nevíš, jak rád bych si dal bubble bath. Get rid of summer, nebo nasrat se na léto nebo summeru, na zimu. Co tam mám rád? Já mám rád obojí, to je hodně těžký. Ale asi kámo, kdyby mělo být furt jakože léto, tak se koupu každý den, mám blízko koupák, tak kámo GG. Co bys radši? Měl nekonečnou baterie. Kámo, takže kámo, to je logika, ty. Mít buď jakože nekonečnou baterii do mobilu, anebo nekonečno toto. Kámo, v dnešní době já bych si vzal, kámo, plno benzínu, narval bych si ho do kapes a jel bych, kámo, když jakože nekonečno zadarmo, GG. Takže bych ho prodal, kámo, bych byl miliardár, bych si mobilu koupil třeba 10, vole. To bys radši, ne? To bych za jiný nestaknul v tom, boku. Zničit, rozjebat auto nebo rozjebat počítač. No. Se ten počítač ten mě stál méně než to auto. Hot potato in your mouth budu mluvit. Kam já budu mluvit, tak kdybych měl teď tu otázku boží, tak kdybych měl hot potato v puse. Half hour, vole, budu coated with honey. Dobrý, asi hot potato, to protože kolem sebe v letě bude mít med po celém těle sežerou tě včely. Řídit Porsche nebo Ferrari, hele, bro, asi vole Porsche. Have twins twice, nebo have quadruplets, nevím, co po mně chcete, ale mít sladké ruce, anebo sweet hand, samozřejmě, já nechci mít smrdět jak eat hamburger patty salad with jam, hamburger s marmeládou, anebo jíst s jahodový vole dortiček s kečupem. Zabil bych se s obou. Be unable to experience sadness, be unable to... Takže nemohl bych mít zkušenosti se smutkem, anebo nemít zkušenosti asi kámo se smutkem, protože... Ne, počkej, já jsem chtěl s anger Ne, jakože s anger, protože když by byl pak někdo smutný, tak mu jednoduše poradíš, no. Skinny deep at a pool the ocean. Já nevím. Fart every day, every time you loud, a be burp every time you can. Nevím, co je burp. Dance like Michael Jackson, nebo Freddie Mercury. No, nevím, to Jacksonových tancoval jak žába. Have you felt lonely wherever you have a burp, asi kámo, nevím co burp, asi bych uhořel, vole, ale go skydiving anebo bungee jumping, protože skydiving potápět se v oblose. Bungee jumping, to je jasně, že bungee jumping.
mít hodně času, ale žádnou svobodu, nebo mít čas, ale žádný svoboda, no, tedy, zapotal jsem se. Would you rather end world hamburger, nebo got a very human on the earth free healthcare? Jo, jakože skončit se žraním, nebo jakoby s hladem ve světě, anebo jakože, aby byl každý člověk asi zdravý, to se dá důležitější dla mýho. Give up your for a year. Crocs, to já nevím, co bych se myslel na mobil raději, nebo ne, Crocs, kurňa, to je Crocs, víš, tak jsem se to dal. Jíst jenom ketchup a míst mustard for a week. Jet na víkend někam dopryč, ale nebýt si jistý, jestli si zavřel dveře od svého domu, nebo jít do práce, but the doors are closed, it's a holiday. Ale dveře jsou zavřené, jsou prázdniny. Kámo, co to je za otázku? Jasně, že to modrý, tyhle. Be a day person, be a night person. Go to heaven. Never be able to eat any type of meat again. Be unable to eat, takže já to budu překládat. Takže nemít možnost jíst žádné maso, anebo byl to žádný cukr. Kámo, já bych asi to maso, protože cukřiš je, ale já se na sladký dost potrpím. Co bys radši? Neví jak počítat, nebo neví jak číst. Samozřejmě jak počítat, protože kámo číst, já bych se čtení neobešel. Co bys radši? Nevím, moje clothes budou povrlíkovaný, anebo nevím, asi toto. Tak být chudý v bohatém country, nebo být kámovrý rich in poor country, bych jim dělal kýš, no madné, to bych pomáhal. Jsem stranu, zase takový svině nejsem. Ještě si dáme tak 5 věcí a pak to asi ukončíme, takže 5 věcí, takže 5. otázka. Spát 3 nebo 14 hodin, říkám, 14 hodin, takže toto. 4. otázka, samozřejmě čaj, miluju čaj. 3. always wear cylinder hat, always wear a huge gold pocket watch on a chain around the neck. Takže buď mít cylindr, anebo takovou tu zlatou kapsičku s takovýma těma kapesníma hodinkama kolem krku. Asi toto, já jsem businessman. Dirty underwear. Oblecen někoho, jakože hnusný toto, nebo asi, to je dětský, nebo jeho kortáč, takové. Asi toto, abych se zabil. A poslední otázka dnešního dne. Jíst stejné jídlo každý den, jakože na zbytek svého života, anebo jít cokoliv, co chceš, except once a year you have to eat a shit sandwich. Ty vogo, kámo, já nevím, ale jestli bych jedl sandwich plný hoven, nebo jestli bych žral jedno a to samý. Asi sandwich plný hoven, tyva. Já fakt nevím. Takže takhle lidi, já si myslím, že pro dnešek by to bylo asi všechno. Snad se vám dnešní video líbilo, pokud ano, si myslím, že to bude, že budete rádi. Každopádně já do příštího videa bych mohl, kurňa, vypni se, zkusit tady ty vole, ty hnusáčku, kaktusáčku. Ne, nebo jo, start, kašlu ti na premium. Příštího videa bych mohli zkusit tady tyhle. Myslím, že pro dnešek by to bylo všechno, takže já si myslím, že se vám to líbilo, pokud ano, zanechte tu like, odběr, komentář. Já se vám loučím dnešního videa, u dalšího videa, nashledanou.